Čau, je pátek 22. listopádu a hodin je 2:45 a my jsme zase ve fofru, tady ve stresu totálně, nestíháme to světlo, tu tmu, to všechno. Já, tahle pila mi byla tak nějak jako nabídnuta, protože zrovna byla ve slevě, teď už ve slevě není, tak nějak se nedokážeme furt jako sladit s tím Procraftem. Oni vždycky mi dají jakoby vybrat z věcí, které jsou zrovna ve slevě. A já, než to natočím, tak už zase dávno ve slevě nejsou. Takže bylo lepší, kdyby mi radši řekli, co bude ve slevě příště, abych si to od nich jako vzal a... No, to je jedno. Máme tady pilu, kterou jsem vlastně nepotřeboval, protože já mám tu jejich první pilu. Tu pilu na klasický dva 20V akumulátory. Jo, takže tam dáte dvě osmičky, ono je to vlastně, ono to nejde na 20V, ona ta pila jede na těch 40V, takže je to normálně 40V systém, akorát že na dvě baterky, tudíž ta kapacita těch baterek v těch 40V je 8 Ah, jo. Teď tu máme trošku jiný systém a to je 40V baterka. Ta pila tady za mnou stojí 5650, je k tomu vlastně nabíječka, jeden akumulátor, druhý si můžete dokoupit. U nich na e-shopu teď nevím, kolik stojí, na to se můžeme kouknout potom. Já otočím kam, rozvalíme si to, protože já jsem ještě neviděl, ještě jsem rozbaloval. Ale já teď potřebuji rychle za dřevo. Tak jsem říkal, že u toho bychom tomu na to mohli kouknout a pak pár špalíků říznout. Blbý je, že za prvý mrzne, takže to dřevo, jak je mokrý, všechno tak je zmrzlý, takže jsou to spíš takový kosky ledu. Za druhý, to dřevo, všechno, co tam je, hrozně tvrdý. Proto já a ještě jako větší velký průměry jsou tam. Takže já tohleto dřevo neřežu akupilou, tou prokrafťáckou, co tu mám, ale řežu to normální benzínovkou, která je několikanásobně silnější a s těma velkýma tvrdýma špalkama si poradí celkem dobře. Myslím si, že tohle bude řezat stejně jako ta dvoubaterková akupila od Procraftu, jenom je to prostě udělaný na 40V akumulátor, ne na 220V. Takže úplně nevím, jak si poradí s tím dřevem. Já jsem s tou svojí pilou, s tou akupilou to dřevo jako řezal a pak jsem si říkal, že ji na tom nebudu trápit, protože jsou to fakt velký průměry tvrdýho dřeva, tak jsem si vzal benzínovku, jo, protože jsem cítil, že to tak nějak není úplně ono. Nicméně vyberem tam nějaký menší průměr dřeva a vyzkoušíme si, jo, určitě to není na takovýhle špalky tvrdýho dřeva, ty nakupily prostě nejsou, no, prostě ne, že by jako neřezali, oni řežou, ale... Cítíte, jak se to trápí, občas se to vypne kvůli tomu přetížení a tak dále. Jdem na to kouknout. Tak pila zde, já jsem tady obklopen kafem, abych přežil, to tady je strašná zima, já jsem tady netopil v té dílně. No. Koukněmeš na to. Tak manuálek, do toho pak kouknem. Tady máme lištec a pochvu na lištu. Tady máme polystyren, dáme pryč a tady už se na nás chechtá 40V baterka se na nás tady chechtá, jo, chechtá. A vidím, že tady je pořád, vole, tady ten hloupej systém. Ne tenhle chytrej systém, ale tady ten hloupej systém. Ale funguje a je to po ruce aspoň, takže máme tři ledky ze 4. Jo, a tady se můžeme podívat, že je to 40V, ale jenom 4 Ah, jo? Tudíž, jestli to dobře chápu, tak když řežu na osmičky, tak mám jednou takovou kapacitu s tou druhou pilou. Ale musíte se starat o dvě baterky, tady se prostě jako staráte o jednu, jo? Pokud máte dvě sady, tak tam se staráte o 4 a tady o 2. To je pochopitelné. Tady je k tomu taková pěkná velká nabíječka, tady se nám z toho zase loupe etiketa. To už vypadá tak jako dospěle, tato nabíječka, ale zase je hodně lehunká. Tak a tady píšou 40V, 4 Ah. Tady by eventuálně ty 4 Ah měly opodstatnění u téhle nabíječky, protože k tomu nedělají jiný, nebo nedělají jiný baterky v téhle velikosti, jenom ty 4, jestli jsem to dobře pochopil. Made in Perth a tak dále. Nic zvláštního, no a tady ještě. Tady máme ještě schovaný řetěz od Oregonu, to se cení, že je to Oregoňák. A to je všechno, už jenom píla.
Také figelitíkovi. Takhle. Tak, dáme si pryč krabici. Už. Krabice huš a tady si můžeme takhle švihnout. Tady mám všude ty kuličky na sobě. Tak a teď už tady vidíme pílu. Já vás dám kousek blíž, aby jsme si to mohli prohlídnout. Jak to vypadá? Ona je taková hezky plochá, ta pila. Tady se teda zasouvá ten akumulátor. Tady se nám zase loupou etikety. Je taková nemoc, ty etikety. Tady je udělaná na zavěšení na zeď. To asi taky není úplně od věci. Tady má pojistku na palec. To je hodně dlouhý. To je jako, že to má regulaci otáček na tom, nebo proč je to tak dlouhý, ta spoušť. No a tady je jenom on off, nic víc. Tady nádrž na olej na lištu a tady konečně už máme, co máme. Povolit a utáhnout řetěz. A tímhle tím se předpokládám špunuje řetěz, ale že je to tak hodně vzadu. No nic, koukneme se na to rovnou. Tady je samozřejmě, tady jsou samozřejmě ty plechové zuby, které jsou teda poměrně dost tupý. Tady zrovna ty zuby vepředu, které se mají jako zapíchnout do toho dřeva, aby vám to pomohlo, abyste mohli jako řezat pákou, ne tlakem, tak by měly být ostrý. Jo? Tady je to vyřezaný do kulata z nějakého důvodu, nevím proč. Asi nějaká zase bezpečnost Evropské unie, nebo nevím, proč je to kulatý ty zuby, to má být ostrý. Tak. Číňani už se prostě boje dělat cokoliv jako ostrýho, aby jim to prošlo do EU nejspíš, že jo? Tak, tahle ta matka tam drží, vidíte, že je ocelová a má na sobě ségrovku, aby nevypadla. To je dobře. Tak a tady vidíme, jak je to udělaný, že tady se utahuje a tady je takhle táhlo, vlastně je to takový dlouhý šroubek, tady s čepem, který se posouvá dopředu dozadu, což znamená, že tady v tom bude nějaký převod. A takhle nám to hezky funguje. No, funguje to hezky. Tak a teď mě zajímá, do které díry mají udělaný mazání, jo? Protože já se obávám, že ho mají udělaný do té čínské díry, tak jak oni to dělají. Tady do té velké, do které se mazat nemá. Určitě si pamatujete, jak jsme tu s tím bojovali, že jo? Nebo já jsem tu s tím nebojoval, vy jste s tím bojovali, furt jste mi něco psali do komentářů té první pily, jak jsem jí blbě, jak jsem tam blbě na lištu a já nevím co všechno. Ještě teda musím říct, že tohle není úplně, jako se to se úplně hezky nedrží. Protože z nějakého důvodu je to nějaký výlisek z nějakého vstřikolisu a je napůl udělaný. A ta forma na sebe úplně nesedí, takže tady je ostrá hrana. A není to pogumovaný, je to hnusně plastový. Což by asi tak nevadilo, kdyby tady přesně nebyly ty dvě půlky stavený k sobě a nebyly lehce mimo, takže tady vznikla ostrá hrana a ze spoda taky. Chápu, že to není úplně problém, většina lidí řeže v rukavicích, navíc když vemu šmirgl, tady to takhle přejedu dvakrát ze spoda taky, tak mám po hraně, jo? Ale to by tam být prostě nemělo, to se mi fakt nelíbí, není to příjemný do ruky, on ten plast upřímně taky není úplně příjemný do ruky, ale u toho řezání, co, s tímhle, tohle není pila, kterou někdo drží 12 hodin denně v lese jako v ruce, že jo. Tak a nás teď zajímá, do kterého otvoru. A jasně, že do velkého, samozřejmě, do velkého otvoru nám to bude mazat. Ano, ano, je to dělaný do velkého otvoru. Prostě ty Číňani, vole, na to doteď nepřišli. Oni doteď nepřišli na to, na co je, ty vole, tady ta malá dírka na to mazání, ty vole, na co to tam asi tak může být. Tak a teď jsem tady přesně otisk tu gumu, doufám, že to uvidíte. Vidíte to? Tady je obtištěná ta guma, kolem dokola, takhle. Kolem té velké díry, jo, je to vidět. Jo, takže vidíte přesně, kde je to mazání. Je není na malý děrce, ale je to zase prostě do té velké díry. Z nějakého důvodu. My nevíme z jakého, jo. Ale já jsem si všiml ještě jedné věci. Že tady v té liště jsou ty dírky propojené. A oni, ono jak to má ten středový plech, který kouká tady na nás, ten středový plech, tak on je vybraný takhle v jednom kuse, což tam na té liště myslím nebylo, tak tady je to takhle vybraný v jednom kuse, takže teoreticky tady by mělo být jedno, kam to maže, až na ten problém, že ta díra je zase skrz na druhou stranu, jo? Takže když to nebude dobře těsnit na tomhle plechu, teda, pardon, na tomhle, na téhle straně, když to nebude dobře těsnit na téhle straně, a, no hele, tady je guma, takže Číňan sice
asi doteď nepřišel na to, proč je tam ta malá dírka, ale přišel na to, že když to cpe do velký, tak mu to protejká skrz na druhou stranu a blije ten volej všude, tak tady je guma. Tohle to je guma. A nevím, jestli jde vyndat. Ne, je tam nalepená, to je dobře, aspoň nestratíme. Jo, hele, je nalepená, není nalepená. Je tam taká nastrčená, jo, byla nalepená, no tak byla, tak už není. Jo, vidíte to, tady je prostě takhle guma daná. Právě proto, aby to neproblejvalo tou velkou dírou ven tady a neteklo to všude, jako se to děje u všech těch pil, co máme předtím. Hele, není to velký problém, není to jako, že by to vyblilo všechno najednou, ale prostě vidíte, že z toho občas něco tak jako teče, když vám to takhle stojí někde v garáži na zemi, tak je pod tím pak louže, když vám to tam stojí měsíc a tak dále. Což nemusí být nutně způsobený právě tou velkou dírou, může to být způsobený nedokonalostí toho čerpadla a nějakým protejkáním a tak dále. Tady bohužel Číňan jaksi nevyřešil příčinu, ale až důsledek. Jo? Takže důsledek vyřešený, příčina nikoli. Nevím, proč to dělají takhle blbě, ale je to tak. Takže mi klidně zase můžete napsat, jak jsem si blbě nandal lištu na pilu, protože to dělám poprvé, takže je to tak, no. Tak řetěz, hele. I na řetězu je napsáno Oregon, je to snad Oregon, ty vole, ne? Jakože to není čínská to, kopie oregoňáckého řetězu, mi chcete říct, nebo co mi tím chcete jako říct? Ty vole, tady ty uzly. Co mi tím chcete říct? Jakože to je pravej. Kurva, jsem o toho mastnej teď. Jakože je to pravej, nefalšovaný. Pravej, nefalšovaný řetěz. Nevím, je tam napsáno Oregon. Nevím úplně, jestli se tomu dá věřit. Ale je to tam napsaný. A ta krabička taky vypadá. Jakože je to fakt Oregon, no. Trošku mě to, nevím, ale je to tam napsaný. Tak, teď je důležitý si nedat řetěz obráceně, že jo, jako na jednom takovém, řekněme, rádoby technickém YouTubeovém kanále jednoho Pražáka, který se vůbec nebál vydat video o tom, jak řeže s motorovou pilou poprvé v životě a vůbec mu to neřeže a vůbec mu to nebylo divný a měl řetěz obráceně. Tak. Ty vole, teď jsem, oni to mají tak, ten oregonácký řetěz je strašně poctivě namazaný, takže teď jsem o toho totálně mastnej. A tak zapadni, zaptývá ti říkám, ty tam půjdeš, ale tak už je tam. Už je tam. Tady mám nějaký Kentus hadr, hele ty vole, tak abych se od toho hadru neumazal ještě víc. No. Teď můžeme nasadit i momentík, já si musím tady seřídit ten čep. Jo, já ho mám o půl kilometru daleko, takže si ho... Jo, to je paráda. Ten telefon prostě zjistil, že netřeba ostřit, že? Tak dotáhneme si ten čep. Tak on byl tak o půl centiáku pryč. Takže teď ho máme už nandané. Ukaž, máme správně řetěz. Ty vole, máme i řetěz správně. A teď zbývá než zašroubovat, hej, takhle šroubujeme, dlouho šroubujeme, ještě díl šroubujeme, zase jsem od toho mastnej, páč jsem si na to šáhnul, šroubujeme, tak a teď už utahujeme a to nechceme, dáme si to takhle na placato a nějakým záhadným způsobem ještě si dotáhneme řetízek. Já vás dám takhle kousek níž, abyste to lépe viděli. Takhle dotáhneme řetěz. Jo, mocně se nám zvednul. Ještě dotáhneme řetěz. On si sednul do těch zubů na tom pastorku. Já bych ho nechal zatím takhle. Netřeba ho nějak jako za něj tahat. Tak, tohle utáhneme. Mocně a máme to připravený. Teď, že bychom do toho zkušebně houkli tu baterku, ne? Tyvo, jak domáme, hele. Domáčkneme. Tři tečky nám svítěj.
Nemáme tam sice volej na liště, ale to nám teď nevadí. Zapneme. Počkej, to bude určitě tohle, ne? Že jo, že to bude ono. Proč to pípá zas? Ty vole. Jo, a to pípá jako z jakého důvodu? To je jako abych věděl, že to mám zapnutý, ty vole, že nevidím, jako že to svítí, jako že s tím bouře za slepci, ty vole, nebo proč to ječí, vole, jak vole postřelený. Momentík. To už to neječí. Tak to je asi pro nové uživatele, aby jim to dalo vědět, že... Počkej. A proč to ječí pořád, vole? Tak to je otravný zvuk. Jo, takže to musíte prostě promáčknout, aby ten příšerný nechutný zvuk skončil. On prostě neskončí tím, že vy to vrátíte zpátky, že jo? Ne, ty vole, no to je zase naprogramovaná elektronika. Tak, hele. Já nevím, teď už by to teoreticky mělo řezat, akorát před testem. No uvidíme, jaký s tou budím pocity. Hele, zkušenosti s tou druhou pilou. S tou dvoubaterkovou, těch už mám dost, jo. Má to nějaké své mouchy a problémy, o kterých jsem zatím nemluvil, protože jsem netočil zatím ten žádný druhý díl o té pile. Má to takový jeden problém, který mě obecně hrozně sere, ale oni to, jsem si všimnul, dělají všechny. Všechny pily s těma bezuhlíkovýma motorama. Protože si myslím, že je tam prostě špatně nastavená elektronika na tom. Ale co? O tom si řekneme zase indy. Hele, tohle je pogumovaný. Tady je taková nějaká divná mezera. Nevím proč. Ale to je mezera jenom v té gumě, jo? Ne na tom plastu asi, jak to tak vypadá. Ale tohle madlo je krásně pogumovaný. Hrozně dobře se jako hohovo šahává, jo? Ale tohle madlo, tak to se dost nepovedlo teda. To je ještě jak je to tady ostrý a ze spoda ostrý. No co, je to ty vole... Pila prostě, kterou vemeš a hoďku s tím něco řežeš. Já asi v tom nevidím úplně zásadní problém. Tady otestujeme ještě po švu, jo, jestli nám na to pasuje po šva, pasuje, paráda. Tak já potřebuji na každou pilu po švu, protože to chci s tím skladovat. A to ze dvou důvodů. Za prvý, abych byl já v totálním bezpečí a potom ten nabroušený řetěz, aby byl totálně v bezpečí, jo. Takže proto, abyste se o to vin někde až, nebo někdo vám vleze do garáže, já ty pily vždycky mám tady tak jako blbě vystavený mezi dveřma, tak aby se o to někdo nerozí z botu třeba. A potom, aby když to někam nesete, aby, nebo vezete, tak abyste si ty zuby neomlátili o něco, když to někde takhle postavíte na beton rychle, tak abyste si nestupili ostří o nějaký beton nebo o šutr. Takže je vždycky dobrý samozřejmě to mít ve futrále. Ale já s tím futrálem mám ještě jeden takový problém, jak obecně s futrálem, a nemluvím teď o Procraftu, ale... Já když řežu tady u nás to mokrý dřevo, tak potom na to ten futrál nedávám. Protože celý ten řetěz s tou lištou je vlastně vlhkej. A když to zavřu do toho futrálu, tak to bude mít tendenci orezat. Jo? I přesto, že to je namazaný samozřejmě a to všechno, tak prostě ta vlhkost je svině. Jo? Takže já když dořežu tady u nás to krásně mokrý dřevo, tak to takhle nechám stát bez futrálu a až když zase třeba druhý den přijdu do garáže nebo nějaký další den, tak na to teprve natáhnu tu pochvu. Takže. Ježiš, to je tak krásný slovo, já ho chci říct ještě třikrát. Takže takhle to dělám já, jo. Neříkám, že je to tak nejlepší, že je to nejlepší způsob na celé planetě, jak se starat o pilu, jo, ale... Tak, já ještě zkusím tu nabíječku, to mě zajímá, trošku jsem na ní zapomněl. Já to tady někam zapnu, takhle před tou kamerou do té zásuvky. Stáhnu to dolů, ale svítíme. Vyndáme si baterku, ona je tam cvaknutá? Je tam zacvaknutá. Ty vole! Jo, ona drží takhle dobře na těch konektorech, jo. Ono to má taky hodně mocný konektor, jo. Oni jsou hodně vysoký. Tak, teď nás zajímá, jak funguje tohle. Ukaž se kluku u šata.
Hele, modrý baterky, tady jsou z toho vidět modrý články. Modrý články! No, tak asi to nabíjí, ty vole. Svítí to červeně? Nabíjí to. Je to tam teda strčit tak jako kostrbatě. Jo, a naštěstí to není. Tenhle se to fakt zacvakává, nebo ne? Já úplně nesnáším, když se baterky zacvakávají do nabíječek, ty vole. Jakože proč, ty vole? Jako proč by měla být baterka zacvaknutá v nabíječce? Moment. Ne, není to zacvaknutý. Přestože to vypadá, že tady to má prohlubeň na to cvakadlo, tak se to prostě nezacvakává. Ty vole, teď se to zacvaklo, že jo? Ne, nezacvaklo. Ukáž? Ne, nezacvakává. To je dobře. Já totiž nevím, proč by se to mělo zacvakávat do nabíječek. Jakože s nabíječkou nevím, že to vemu za kabel a budu s tím točit, ty vole. Jak štětka s kabelkou, nebo vole, proč by se to mělo kurva zacvakávat, vole, do toho. No a ještě si můžeme zhodnotit ergonomii baterky, jo. To je jedna z věcí, kterou nikdo neřeší, ale nás to zajímá, jo. Protože když to vytahuju, tak tady, aspoň tady, není to nic moc prohlubeň, ale aspoň něco tady je, jo. Tyjo, mimochodem ta baterka je odřená, jak kdyby s tím už někdo tak rok řezal, nevím, jak je to možný. Ale ta baterka je prostě celá odřená. Ta pila ne, ale ta baterka je prostě taká vojetá, taká vošoupaná. Tady, ty vole, servaná, ty vole, ten předek, jo, tohle je takhle odřený. Nevím, co se stalo té baterce. Nevím, jestli je na tom igelit, bojím se do toho škrábnout, abych tady, jo, je na tom ještě asi igelit. Ale tohle to prostě je takhle oškrábaný, takhle odřený. Nevím, jestli mi kluci poslali nějaký jako testovací kus, netuším, jo, ale... No, takže vy tady máte aspoň tu prohlubeň, za kterou to vlastně takhle vytahujete z té pily, že jo. Já si teda myslím, že ta prohlubeň by mohla být po celým, že není důvod dělat jenom takhle malou, jako to mají ty jejich normální baterky. Jo, ty jsou prostě, ty jsou, co se ergonomie týče, jako topový za mě. Jo, tady takhle dvě prohlubně, tady je ještě takhle zoubek, tady je to hrbolatý, takže když to zmáčknete, tak to krásně držíte. Má to, jak se říká, má to luxusní grip, jo. Takže vy máte sílu na to, abyste to z čehokoliv vyškubli. Jo, a pak to má ještě tady ty postraní. Jo, že máte šanci, tady máte schůdek, tady je to vroubkovaný, že máte šanci i po stranách to takhle z něčeho vytrhnout. Tady, tohleto, tady nahoře grip dobrý, ze spoda je horší, protože je to úzký a hladký, takže to nám nedáte dva prsty. Tam to mělo být prostě širší a ještě vroubkovaný. No a po stranách není nic, tady je to tak jako lehonce zvedlý, ale je to kluzký, jo. Jak když taháte úhoře, jo, z lužnice. A jinak teda baterka dobrá, až na to, že mám použitou, ale to je mi asi jedno. Konec konců nemůžu si stěžovat, dostal jsem to zadarmo, hej. No, nabíječka funguje. A my si teda půjdeme co říct, no, až se nám setmí, protože jsou 3 hodiny, za chvíli je tma. Takže já si jdu nalejt volej ještě bez vás, tady zatím nechám donabít tu baterku, protože jak jste viděli, má to jenom 3 ledky za 4 svítěj. Takže to nebude test se 100% nabitou baterkou, jo, ale konec konců, jak dlouho řežete se 100% nabitou baterkou, tak první 10 minut, jo. Pak vám ta první ledka spadne, už máte jenom 3, takže budeme řezat úplně stejně. A já ještě, bychom se mohli podívat do manuálu, tak já do toho jdu kouknout a řekneme si. Tak já jsem zapomněl, že jsme si neřekli nějaký důležitý věci hned na začátku, jo. Tak nějak asi nevím dneska, no ale chvátám, no zase. Takže, neřekl, my jsme si neřekli třeba, ty vole, teď se na toho kupnu zase. Bruce HLSS, pochopitelně, bezuhlíkový motor, tady, co nám píšou, to nejdůležitější PKA40 li označení pily, tady píšou bezuhlíkový motor, automatický mazání řetězu, Oregon řetěz a že to je 40V litiová baterie, což už všechno víme, jo. A teď v rychlosti hodíme oko tady na tabulku, aby jsme si přečetli. Překvapivě 50 Hz, dobře, to je nabíječka samozřejmě a vyjmenujeme to napětí, to je asi akumulátoru, to tady zase tady, to tady není prostě, jo, tady máte napětí 220-240, jo, frekvence 50, jmenovité napětí 40, jo, tady prostě nenapíšu ani čeho je to napětí, ale my se dovtípíme, samozřejmě první dva řádky patří k nabíječce, že jo, a odsaď už je to baterka, jo, takže 40 V baterka, 4 Ah, 5,5 tisíce otáček, délka lišty je to 14, tedy 350 mm, rychlost řetězu.
se píčovina, hele. Rychlost řetězu 3/8. To zřejmě bude velikost řetězu. To bude zřejmě rozteč tohohle řetězu 3/8, nevím, já jsem to neřešil zatím, nezjišťoval, ozubené kolo 6, vůbec nevím, co to znamená. To je samozřejmě, to by mělo být ozubené kolo, to na vás kouká jediný, a to je ten pastorek. Nevím, co to je, jestli to je nějak 6 v průměru, 6 zubů, nebo nevím, netušil jsem, neřešil jsem. Vejde se tam 120 ml oleje na mazání řetězu, vibrace nás nezajímají. Tady všude vám píšou věci, doplňování oleje, vložení a výjmutí battery packu, zapnutí motorové pily, protože to zvládne bez manuálu málo kdo, tak je potřeba si to přečíst. Když někdo z vás je slabší v češtině, tady je asi ruština, ukrajinština, nevím, já se v tom nevyznám, jazyku je tady mrak. Já jsem to víc neprojížděl, protože mě to nezajímá. Tady, co tady píšou? Battery pack a nabíječka. Stav nabití baterie indikuje 4 kontrolky. No tak to taky víme. A jazyky, nevím, ruština, asi ukrajinština, angličtina, rumunština, bg, vole, nevím, slovenština, čeština, co bg. Jedno nás to nezajímá. Takže je potřeba si to přečíst, jinak to nezapnete tu pilu a nedáte, nevložíte akumulátor. Doufám, že tohle vám stačilo z manuálu. Já nejsem ochotný dále číst manuál, protože, jak jsme si říkali, tohle má dvě tlačítka, z toho jedno na vyndání z pily, druhý indikuje stav nabití, to je tady, a pila má dvě tlačítka, z toho jedna je pojistka, jedno je spoušť, takže nemá cenu o tom nějak jaksi dlouze debatovat, což my přesně děláme u každý představovačky, je mi to líto, my to jinak neumíme. Já si jdu teda nalejt konečně ten volej a jdeme něco pořezat, než se nám zase setní ty vole. Tak, máme špalek, tady ten, já si tam nahoru vyskočím na tu hromadu. Vemu si pílu a dám něco přeříznout, jo? Takhle, řezali jsme to přes suk a teda musím říct, že to řeže fakt pěkně ta pila teda. Jo, řezali jsme to takhle přes suk, úplně mokrý dřevo, zmrzlý. A ještě tvrdý, ale ty vole pěkný. To se mi zdá, že to řeže líp jak tam ta pila teda. To se může stát jenom mě, kurva, tohle. Mě to tady zlomí stojan, vole, skurvený špalek. No, tak dobře, tak zkusíme něco většího. Třeba tamhle to. Tak, mám baterky. Baterky máme tři baterky. Se vyplo. Co to? Ty šutr, ty vole. Kurva, tady jsem... To se nedá, ty vole. Šutr, vole. A to celý odlejně, no. Tak teď to můžu jít brousit, vole. Já to nedotočím prostě, ty vole. Tak, protože byl samozřejmě ten špalek z druhé strany od hlíny, tak už mám to totálně stupený řetěz, jo? Tak si ukážeme, jak to teď nebude řezat, jo? A provokativně se to hrozně rychle vypíná, ta pila. Nevím, já teda musím říct, že oproti té druhé pile, to má nějakou neuvěřitelnou sílu ta pila. Je to tupý jako prdel ten řetěz, o ty šutry, a ono to furt jede. Je mi to záhadou, ale je to tak.
Ha? Takže myslím, že není lepší, než ukazovat sílu pily s totálně tupým řetězem. No, pěkně jsem mu dal tomu novému řetězu. Tak já uříznu ještě jeden špalek s tím totálně tupým řetězem, jo? Protože nechci brousit řetěz tady na ten špalek, protože i když řežu, tak tadyhle už je to od hlíny. Tak já vidím, jak z toho lítají jiskry. Takže možná bylo lepší to řezat rozbrusem, diamantákem tohle dřevo. Tadle jako s tupým řetězem jede obdivuhodně, obdivuhodně. Já si jdu nabrousit řetěz, protože tímhle tím se řezat nedá, ještě by to schořelo ta pila, ty vole. Tak tady už se štěpí, jo? Tady už se štěpí jako o život. Tak hele, děcka, já jsem si nabrousil řetěz, tak jako jsem ho rychle přelís, jo? Takže jdeme si ještě něco říznout. To přesně chcete, hned u druhého špalku, u nový pily a novýho řetězu, chcete hned potkat dva kameny za sebou, že jo? Jestli tam bude šutr někde, že jo? Že tam bude, že jo? Tam hned potkám. Houba. To je hnus. Jak to smrdí to dřevo. Tak nějak mi přijde, že to furt nemaže ten řetěz, ale. Volej, máme. Řešíte dobře, akorát to nemaže. Já nemám často řešit, ale. To jsme přeřízli a segra, jak tady mlátí dřevem nebo co, nevím, tak tady spadlo dřevo nebo co, asi. Tak já to postupně rozřežu. Bude sněžit, tak kedluben mi tady bude jako buben podávat. To ti upadne, drž to, vole. To nejde, ono se to furt vypíná, ono se to hrozně často vypíná, háj, zajde. To se nedá, ty vole, tady jsou už nějaký špalky, co ještě nikdo neroštípal. Na půlku, vole, to asi nedám do kamene. Tady se to musí doříznout. Ne, kurva, dej to sem. Tak, teď to tam nacpeš. Teď. Já si musím dotáhnout řetěz. Mě už se vytáhl a mám tady hrozný bimbák. To je neznářaďový a tady to kolečko je dostatečně velký na to, abyste to dobře utahli, na rozdíl od Parkside, jestli si dobře pamatuju, nebo od čeho. To má malý kolečko, já jsem z něj byl nešťastný, tady to má aspoň tyhle ty dvě páky na koncích. Tady uprostřed vás to nezajímá, tady uprostřed to nikdo nebude povolovat, vy potřebujete tady. To funguje, tak pojď mi, já jsem připravený. A hra nevím, jestli mi to maže. Ne, je to suchý, vole, no prostě tuhej volaj, no. Pojď.
Tak hodin už je spousta. My jsme dřevo dořezali druhou akupilou, protože ta první, jak se začala zastavovat, tak ona už byla prostě vybitá. Oni tam sice svítili dvě ledky, ale jakmile se zapla, tak už svítila jen jedna. Pochopitelně tu baterku bych chtěl sformátovat, což znamená, je to takový jako správný postup s litiovými akumulátorama. Měly by se třikrát vybít a nabít, nebo nabít a vybít. Ano, bylo by to správný přístup, ale asi to nikdo nedělá. Takže tak, jak přišla, tak já jsem ji nabil. Ještě jste viděli, jsem ji nenabil úplně. Takže se nám to už vyplo, já už jsem to pak netočil. Baterku tady nabíjím, hele, už je nabitá. Hele, už je tak dlouho, že už se stihla nabít ta baterka zase. Takže za mě, aspoň dle mých pocitů bych řekl, že ta Pilasat řeže ještě o něco líp než ta na dvě baterky. Řeže fakt pěkně. Zdá se mi, že to má tak jako větší sílu, nebo možná, že je líp udělaná ta elektronika, že se to jakoby tak často nevypíná, nevím, řeže to slušně. Ještě koukneme ještě na e-shop a to už bude konečník tohoto videa. A já jsem pak chtěl ještě točit nějaký další video o těch dvou pilách, nějaký jakoby v uvozovkách takový malý srovnání, hlavně bychom si řekli, jaký řetěz a jakou lištu má tahle pila a jaký řetěz a jakou lištu má ta druhá pila, jestli je to stejný nebo to není stejný a tak dále. Jo, ještě jsem zapomněl říct to mazání. Nevím proč, ale ten huskvarňácký volej v téhle zimě je strašně hustý. To skoro ani neteče ten volej, přitom je to originál huskvarna volej. A ten to prostě neprotlačilo ten volej, nebo ono ho to takhle, ono ho to tlačilo, ale hrozně pomalu. Takže to nestíhalo mazat. Takže já jsem ho z toho ještě vylil a dal jsem si tam ten řídkej volej, protože já jsem si tady pro tyhle malý akupily, nebo hlavně kvůli tý menší, co mám, jsem si ředil volej. Já to ředím naftou, takže vemu normálně huskvarňácký volej, cáknu tam trochu nafty, jenom do litrový pixly, zamíchám to, aby to bylo trošku řidší. A to funguje. Takže když ten řidší olej, nesmím to zase s tou řídkostí moc přehnat, jo, ale ten řídkej olej, nebo říčí olej, to normálně ten normálně fungoval. Pravda, že jsem to neměl šanci úplně dlouho vyzkoušet, ale už to bylo aspoň trošku mastný. Tudíž bych si tipnul, že to normálně jako bude fungovat, všechno bude v pohodě, ale prostě huskvarna v zimě, tak netekoucí olej to nějak jako nebere. Ne, ale to by asi nebyla žádná tady z těch malých pil, z těch akupil. Ale to je takový asi běžný problémek, takže nic zvláštního. Já otočím tu kameru, koukneme na to. Tak, tady vidíte pílu. Je to ona, 5650 korun. Jak jsem říkal, s nabíječkou a tou jednou baterkou. Další baterky si můžete dokoupit. Koukneme se na tu cenu těch baterek ještě taky. Tady jsou všechny ty jejich akupily. Už jsme na to koukali několikrát, protože už tu je vlastně třetí akupila tohle. A oni jich tu mají prostě hromadu. Ano, nějaký nejsou skladem. Tohle to je třeba ta klasická akupila na 20, ale jenom na jednu baterku. Tady máme vedle sebe ty dvě pily, co já vlastně mám. To je ta na ty dva akumulátory, 20V, a tohle je tu, co jsem vám ukazoval dneska, na jeden ten 40V. Rozdíl v ceně je nejspíš proto, že tahle pila je tady bez baterky a nabíječky, nebo bez baterek a nabíječky, kdežto tahle pila je s jednou baterkou a s nabíječkou. Proto je nejspíš ten rozdíl v té cenovce. Tady je hromada dalších pil, koukám, že nejsou skladem, že jsou jako, že je to ukrutně vyprodaný. To jsou na ty malý články, tady už jsou ty pily na ty větší články. Tohle je ta malá pila, kterou já mám. Tadle na kraji, to je ta malá na jeden dvacítkový akumulátor, ale už to má právě nádobku na olej na přimazávání, takže to nemusíte řešit jako u těch ostatních malých pilek. Ale vidím, že skladem toho je poměrně jako málo, že víc toho už je vyprodanýho, tak to asi jako fofr teda o ty pily. Nevím, jestli to mám jako rozklikávat, jestli na něco ukáže. On je tady strašná zima, ten počítač je takový zamrzlej, stejně jako můj telefon, se všechno, všechno je takový jako pomalý. Ale rychlost řezu, 20 metrů za sekundu tady píšou u té pily. To jsem tam ani nenašel, tenhle údaj. Takže
Tady asi nic nového neobjevíme, všechno bylo v tom manuálu, hladký start ano. Jo, mimochodem, jak jsem říkal, že tu spoušť to má takovou dlouhou, jestli to nemá regulaci otáček, nemá. Jo, ta spoušť je dlouhá, ale jede to buď naplno, anebo vůbec. Takže regulace otáček netřeba, nebo za mě aspoň netřeba. Jo, tady to mají napsané správně, rozteď řetězu, 3/8. To je dobře, že tady píšou nějaký vibrace, kraviny, automatický systém mazání, ano, délka liště 350 mm. A tak dále. Já jsem se chtěl ještě s váma kouknout na ceny těch akumulátorů, protože ani já nevím, kolik stojí na ten 40-kový akumulátor. Když tohle je zase nějaká nová baterka. Turbo, tady píšou turbo, ty vole, 4, jo? 4 za litr a tady je 4 normální, stojí 1150, jo? Takže to je nějaký levnější provedení a to je ještě zase jiná, než mám já, že jo? Já tu někde mám s tím oranžovým spotkem. Kde seš? Vylez. Jo, tady. Momentík. A to je ještě jako, to vizuálně vypadá, ježiš, tady je to tak zelený všude. To ještě zase vizuálně vypadá jinak, že jo, ta baterka, než tahleta. Vidíte to? Sice ano, ona má signalizaci na téhle straně, tam ta jí má zase na téhle straně a zase blbě. Jo, místo tohohle toho chytrýho, jako to, no, to je jedno. Nebudem to řešit. To je nějaká další baterka, zase asi od jiného výrobce. Samozřejmě všechno by mělo pasovat, ty konektory. Industry, ha, to mě, ale tohle mě zajímá. To je nějaká nová nabíječka, tu jsem tady ještě, když pravda, že už jsem na to chvíli nekoukal na ty nabíječky, jo, ale tohle je nějaká lepší nabíječka na klasický 20, tak ta mě zajímá, to budu muset klukům napsat, aby mi jednu poslali, abych na to hodil v oko, ono to, tady je černá, jo, ona je ze spoda šedivá, aha, industriál, tak ta mě zajímá, protože chceme vyzkoušet lepší nabíječky. No a tady baterka, hele, baterka stojí 2660 korun, to není úplně málo upřímně, ale je tu prostě, no. Jo, 40 V, 4000 mAh. A ještě jsem tady neviděl nabíječku. Jo, tady ji máme, ta stojí 730 korun na to. Tady další industriál. C20, co tam píšou, C26,5. A tady ten industriál píšou C24. Aha, tak to je ještě rychlejší. To bude asi 4 Ampere hodinovka. Jo. Nebo 4 Ampérová a tohle bude silnější teda. To bude asi těch To bude asi těch 6,5 Ampéry. Tak to mě zajímá. Nicméně, tahle nabíječka k této pile tady stojí 730 korun a tady je to 2660, takže je to dost přes trojku ještě další peníze, kdybyste chtěli, teda pardon, nabíječku nepotřebujete, tu už máte v sadě, takže byste si museli dokoupit 2660 korun další akumulátor, kdybyste chtěli mít dva a střídat to, protože to asi by leckdo chtěl, že jo, takže to už se jako dostáváme cenovkou poměrně vysoko, ale no, je to jako kdybyste si koupili čtyři normální 20-kový akumulátory, no, takže ta cena prostě je taková. I když upřímně, tady je 4, stojí 1150, takže dvě baterky by stály 2300 a tohle stojí 2660, takže je to prostě dražší ještě systém, aspoň co se baterky týče, než kdybyste měli tu na dvě baterky. No a teď si vemte, že byste si k tomu chtěli koupit 4 osmičky, jo? 4 osmičky, kdybyste si k tomu chtěli koupit, tak jste hodně přes 8000 už. To není hezké. To je 8800. Fuj, jo, baterky, no. Ale nicméně my víme, že tam pasujou makyťácký baterky, místo takhle těch klasických, takže to jde taky použít. Smutný je, že tady to do nějakého nářadí nedáte. Já teda vůbec nevím, jestli oni mají na tohle ještě nějaký jiný nářadí, zahradní třeba jako sekačku, jestli na to mají, nebo něco takového. Hele, nevím, hledat to nebudu. To už si najděte konec konců vy, jestli na tohle mají nějaký jiný nářadí, jestli vás ten výrobek láká.
Já myslím, že my jsme si zjistili vše už. No a tohle už bude konec, takže komu se pila líbí, koukněte na jejich e-shop, odkazíček na Prokravčíček, jako vždycky v popisíčku videíčka, úplně jako klasicky, že jo. A končíme, děcka, končíme, jako vždy musíme říct. 3 roky záruka na Prokravčí výrobky, servis, záruční a pozáruční tady v republice a v případě, kdo by chtěl po záruce si koupit náhradní díly, tak si je může koupit u Prokraftu. Prokraft mu je objedná a pěkně mu přijdou, takže si to bude moct opravit sám, protože to jsme chtěli. Tak, já ještě jednu věc, mě zajímala jedna věc, jo. Jo, tady to je napsaný, tady je to napsaný. Já nevím, jestli jsem to říkal, ale asi jsem to říkal, že ta nabíječka je 4 amperhodinová. Takže teoreticky to nabije za hodinu, jo? 4 amperhodiny. 4 amperhodinová. Takže předpokládám, že má 4 ampéry, jo? My to nevíme, jo? Protože tady se to nikde nepíše. Nevíme to. Takže my z toho můžeme vytušit, že ta nabíječka má 4 ampéry, ale... Ale netrvalo to zase tak dlouho, než se to nabilo, hele. Já jsem totiž ještě tady něco dělal na autech a tak dále a je to nabití. Končíme. Děkujeme všem, kdo koukali video do konce, všem, kdo dali odběr, nebo už ho mají, protože jdeme ty vole na 10 000. Můžeme poděkovat i Prokraftu za to, že nás stále zásobují jejich výrobky a my je můžeme testovat. A potom děkujeme té malé skupině polosvatých, nejkulemajícnějších, polosvatí nejkulemajícnější, to je krásný spojení, za to, že podporují tento kanál ze všech nejvíc a my jim za to děkujeme. Kdo by se k ním chtěl přidat, pod videem klikátko, připojit se, tam se mu to otevře, počte si tam pěkně, vybere si a může být taky nejkulemajícnější. Bude mít v zimě stejné problémy, jak to jako jedinci z této intimní skupiny, ale s tím už se musí hod zžít sám, jo? No a to je vše. Tak jo. Tak zase někdy. Pa.